Vítám vás v novém pořadu Na palubě s Olgou Richtrovou. Já jsem poslankyně, místopředsedkyně Pirátské strany a taky tlumočnice, překladatelka, matka dvou malých dětí. Se mnou tady dneska je Jiří Padevět. Publicista, nakladatel, veřejně působící člověk. A o čem si budeme povídat? Zejména o svobodě. Blíží se Vánoce, svátky blízkých, svátky vnitřního klidu a míru. A otázka je, jestli to nejsou i svátky svobody. Svobody od toho, že nás určuje, kde jsme se narodili. Protože se dá narodit třeba ve chlévě. Ale ta otázka, kterou bych začala. První otázka je, jak si myslíte, Jiří, že vás, vaši generaci, formovalo, co jste zažili v dětství, v mládí, co pro vás kvůli tomu všemu znamená svoboda? Olga, já vás opravím nebo doplním hned na začátku. Vánoce jsou i svátky nakupování. Což je, a tím se vracím vlastně ke své odpovědi na vaši otázku. Já jsem vyrůstal během normalizace. Čili pro mě ta svoboda je do dneška vlastně takový strašně složitý copánek z té svobody vnitřní a z té svobody vnější. Já patřím ke generaci, která slyšela doma od rodičů, kterým samozřejmě věřila, ty děti většinou věří svým rodičům, ale tohle ve škole neříkej. Ať už to týkalo třeba událostí z druhé světové války, nebo toho, co se stalo doma, nebo toho, že někdo z rodiny třeba emigroval před komunistickým režimem. Takže já jsem vyrůstal v prostředí, kdy jsem něco jiného musel říkat doma a něco jiného ve škole. A to moc svobodné samozřejmě není, protože, a vracím se k té normalizaci, já jsem vyrůstal a celá moje generace a další dvě generace vyrůstaly v obzduší, které za prvé vyvolávalo strach a za druhé nutilo a učilo lhát. A to lhaní, jak je to velký problém? No, otázka je, komu to vydrželo a kdo se toho stačil po roce 80 let zbavit. Lhaní je vždycky problém, ale pokud si z něj uděláte životní normu, pokud oberete jako něco naprosto normálního, tak si myslím, že tu osobnost to natolik deformuje. A myslím, že to i v těch politických vodách to vlastně dodnes na řadě lidí, kteří tou normalizací prošli a třeba už za ní byli nějakými kádry, ať už komunistické strany nebo někoho dalšího, tak vlastně dodnes berou lež jako normu. A nedeformuje to jenom je, deformuje to samozřejmě i společnost okolo nich. Jako, já když to vezmu podle sebe, tak se prostě člověku nejlíp žije, když říká pravdu. Přesně tak, je to velmi úlevné. A já si pamatuju revoluci, rok 89, byla jsem malá holka, ale rodiče se poměrně angažovali na tom malém městě, kde jsme tehdy žili. Já jsem vlastně tehdy měla stejné iniciály jako Občanské fórum, kde jsem to brala jako vylepujeme tady něco, co je mi blízké. Jako oslavu sebe sama. To ne, ale věděla jsem, že to je přece jenom taková věc, kterou si můžu takhle zapamatovat, že ta zkratka OF pro mě byla milá. Ale co mě tehdy přišlo velice jako hmatatelné, bylo, jak byli všichni sjednocení, jak se všichni těšili a jak to brali jako důležitou věc. A současně pro tu moji generaci už naprostá většina těch věcí, co se změnily v roce 89, je samozřejmost. Přesně tak. Naprostá samozřejmost. Takže ta veliká změna se týká generace předchozí. Těch, kteří zažili to lhaní v běžných věcech, tu permanentní nesvobodu, o které mluvíte. A to mě právě zajímá, jak k tomu můžem vlastně v rámci snahy o soudržnost společnosti před těmhle Vánoci přispět, na co myslet, co si připomenout, co byste doporučil, na co nezapomenout? Jste řekla slovo všichni. Všichni se semknuli v listopadu 89, všichni se nesemknuli, ano, většina, která byla viditelná potom už dokonce i v československé televizi se semknula, ale vždycky tady byli lidé, kteří patřili, já nevím, k nomenklatuře KSČ, kteří patřili ke státní bezpečnosti, kteří patřili ke špičkám armády, kteří tenhle ten přerod vlastně nikdy nepřijali za svůj. A ti lidé, kteří byli nuceni lhát během komunistického režimu, byli nuceni lhát, dejme tomu, v drobnostech, nebyli to žádní disidenti, byli to prostě běžní občané, kteří se třeba dneska za to lhaní stydí a nebo jim do dneška přenormální, tak ti to přijali samozřejmě. Ale ta nomenklatura, ty kádry to nepřijali nikdy. Samozřejmě přijali kapitalismus, přijali privatizování firem, ale nepřijali tu svobodu a ležou dál. A já si myslím, že zase, když mluvíme o celé generaci, tak to nejde. Musíme mluvit o jednotlivých lidech z té generace, o jednotlivých skupinách, o tom, jak přijali revoluci
ti lidé z té takzvané šedé zóny, no, to je docela jako ošklivé označení, protože ti lidé, kteří normálně chtěli prožít svůj život bez ohledu na tu hnusnou normalizaci a snažili se o to, vychovávali své děti a něco budovali. A jaký přijali ti lidé, kteří byli v nomenklatuře a jaký přijali třeba disidenti. A jsme zase minimálně u třech skupin lidí, kteří si s tím odkazem toho listopadu 89 museli v těch následujících letech poradit každý úplně jinak. Někteří vlastně ve výsledku stejně. Někteří z těch, co žili normální životy, taky privatizovali, taky zakládali firmy, taky začínali podnikat stejně jako ty nomenklaturní kádry. Ale já věřím tomu, že třeba tihleti lidé začali podnikat úplně jiným způsobem. Začali opravdu za svoje a začali poctivě. Tak tohle dědictví máme pořád, bohužel, i v té politice vidíme. No to bude ještě tak jako jednu, dvě generace určitě trvat. A jsme u toho, jak dlouho vlastně trvají i některé jednoduché principy toho, aby se stát otevřel, aby prostě řekl, na základě jakých dat a podkladů se rozhoduje. Já jsem byla vlastně dlouho součástí nějakého úsilí o zveřejňování informací. Prostě toho, aby se úředníci neobávali dát nám všem podklady. Podklady a aby zároveň úředníci byli prostě skutečně státní úředníci, kteří slouží. Aby tu svoji práci brali jako službu. Což si myslím, že se sice už pomalu daří, doufám, že se nějaký úředník na nás teďka dívá, veme si to k srdci, ale pořád ještě najdete úředníky, kteří mají pocit, zase stejně jako před rokem 89, že oni jsou páni a ten občan je jakýsi prosebník. To je často daný kulturou různých institucí. Myslím, že to je... Ale i osobností toho konkrétního úředníka samozřejmě. Ono to je, zase pokud se budeme bavit o svobodě, tak a o moci, jo, jakousi protiváhou svobody je vlastně moc, tak ten totalitní režim, zase jakýkoliv, umožňuje řadě lidí tu moc získat. Řadě lidí, kteří se o ní vlastně nějak fakticky nezaslouží, ať už to jsou konfidenti různých tajných policií. Ale taky, já si myslím, jsem to tak zažil, tak jsem to cítil, taky vlastně provokuje úplně obyčejné lidi, aby tu svoji moc, aspoň tu minimální, ukázali. Provokuje tramvaják, aby vám zavřel dveře před nosem, provokuje prodavačku v krámě, aby vás seřvala, že máte moc malou tašku a ten nákup se vám tam nevejde. Tohle to všechno, ta totalitní moc vlastně generuje. Každý chce mít aspoň trošku moci. A pokud žijeme ve svobodné společnosti, tak tohle podle mě, a možná jsem optimista, jako výrazně utlumeno. Vy říkáte, že každý cítí tak hlubokou vnitřní frustraci v totalitní společnosti? V podstatě, každý ne, ale řada lidí určitě ano. Mně se třeba jako žije, když srovnám svoji procházku po Pražské ulici, centrem Prahy v roce 88 a teď, tak vidím výrazně víc milých tváří. Nikdo do vás nestrká, daleka tolik do vás nestrčí, řidiči vás pouští na přechodu, lidé se navzájem respektují. Pořád to ještě není ono, pořád to ještě není Berlín nebo Amsterdam, ale je to výrazně lepší než před těmi 30 lety. Jinými slovy, mnohem víc lidí má pocit právě toho, té svobodné vlády nad vlastním životem, přesně nad tou svojí volbou životní dráhy. Přesně tak. To je rozhodně jedno z klíčových témat té naší dnešní debaty. Připomínám, je to podcast Na palubě s Olgou Richterovou. Za Piráty si budeme zvát zajímavé osobnosti a dnes tady máme Jiřího Padevěta. Ještě jednou děkuju za pozvání. A to hlavní, co já bych chtěla zdůraznit, je tedy, co si k tomuhle může moje generace zjistit. Já jsem hodně četla knížky v dospívání, mě zajímalo, co prožívali lidi u nás v 50. letech, jak to vypadalo, když byl člověk politický vězeň, byl zavřený, pak jsem se víc ponořila právě i do těch nacistických dob, do vzpomínek na koncentrační tábory a podobně. A vždy mi z toho vyplynulo velice důležitě, jak klíčové je uchovat si alespoň špetku té svobody v důstojnosti. Že člověk sám před sebou si definuje nějakou svoji hranici důstojnosti. Právě pro někoho třeba nelhat, pro někoho něco jiného projevit nějaký jiný kousek hrdinství, díky kterému ale nestratí každý z nás tu sebeúctu, která je klíčová ve skutečnosti i pro to běžné přežití. Tak jenom se ptám, co byste tedy doporučil, jak předávat tu zkušenost historie, která je ve skutečnosti trochu nepředatelná? Tak ano, zkušenost je vždycky nepředatelná, čili vždycky to je něco zprostředkovaného. Zaprvé musí být zájem o to ty informace přijmout.
To je naprosto klíčové. Já nevím, jestli tady mám ohřívat vlastní polivčičku a doporučovat svůj pořad Krvavá léta, který se zabývá roky 1938 až 1953, čili je tím nejhorším, co nás ve 20. století potkalo. Vy jste zmínila knihy, těch knih vyšlo obrovské množství od vědeckých monografií až po různé paměti, ale určitě bych doporučil Paměť národa, která uschovává nebo eviduje, uschovává, konzervuje řadu osobních svědectví, zase úplně obyčejných lidí, do kterých ta velká historie nějakým způsobem narazila, ať už ta nacistická, protektorátní nebo komunistická, a kteří se tím zase nějakým svým způsobem popasovali. Dokonce tam jsou lidé, kteří se nepopasovali, kteří podlehli, kteří se stali konfidenty. A jste mluvila o té důstojnosti. Ta hranice důstojnosti opravdu je asi u každého jiná. Nicméně jsou situace, nebo byly ve 20. století situace, kdy lidé zřejmě museli tu důstojnost naprosto odložit. Mně se vybavila, jak jste to řekla, jedna povídka Ivana Krause, kde on popisuje zkušenost svého tatínka z nacistického koncentračního tábora, protože se jednalo o židovskou rodinu. A ten tatínek tam vypráví, že s nimi stál na tom Appellplatzu nějaký, myslím, že právník z Prahy, vysoce postavený, a že prostě odmítl to ošklivé táborové jídlo, které bylo bez pochyby nechutné jíst. A pak se i odmítl ráno umýt vodou z nějaké louže nebo z nějaké nádrže. A za 4 dny byl mrtvý. Ti všichni ostatní jak si popřeli svoji důstojnost, nebo nechali si ji úplně na dně, úplně někde v sobě. A všechno tohle to absolvovali a přežili. Takže ona, ta důstojnost, ano, je strašně důležitá. Ale jsou chvíle, kdy se člověk musí skutečně, a to teďka řeknu úplně ošklivě, vlastně přiblížit zvířeti, jenom proto, aby přežil, aby si zachránil opravdu ten holý život. A to je něco, co je, zase jste řekla naprosto správně, nezdělitelné. A pokud tuhle zkušenost nemáte, tak se nad těmi lidmi, ano, můžete ofrnět. On tady snědl něco ošklivého. Ale pokud jí máte, tak to velice dobře pochopíte. A já myslím, že pokud chceme něco, teď já tady nechci působit jako mentor, pokud chceme něco předávat té nejmladší generaci, tak to předávat téměř zásadně, nikoli v takovým tím až rakousko-uherským způsobem dějepisu, učením velkých událostí, dat, ale příběhy naprosto obyčejných lidí, s kterými se může ten vnímatel toho příběhu stotožnit. Na to bych navázala tím, co mě utkvělo třeba z hodin dějepisu, když jsme probírali právě třeba i příběhy rakouského sedláka, který odmítl složit přísahu Adolfu Hitlerovi a věděl, že si tím sám podepsal rozsudek smrti, ale prostě rozhodl se, že do tohohle on nepůjde. A na těchto příbězích je prostě vidět, jak každý z nás by se v té hraniční situaci zachoval nepředvídatelně a jinak. A tak je na těch příbězích vždycky dobře vidět, aspoň na některých, že není dobré lidi dělit na Čechy, Němce, Rusy, ale že se Němec může zachovat správně a nesprávně, Čech se může zachovat správně a nesprávně, kdokoliv další. A teďka si říkám, pojďme od té historie, od toho, jak na ní navazovat dnes, k té realizaci svobody, k žití svobody v naší době. Protože na jednu stranu asi obavíme, že je potřeba ji neustále hlídat a bránit vlastně v té svojí nové roli, v té roli zákonodárkyně mám za úkol spolu s mými kolegy hledat takové kličky v zákonech, které by umožnili postupnou erozi, postupné osekání svobody, a zjistili jsme, že to bohužel naše vláda dost často zkouší. Vlastně za první vlny pandemie tam bylo několik pokusů rozšířit pravomoci vojenské rozvědky. To bylo opravdu zvláštní, jak rychle tyhle pokusy přišly. A stejně tak úplně čerstvá je snaha vlastně zřídit takový centrální šmírovací úřad s super možnostmi pro hygienu. Dohlížet a trestat. A na tom je vidět, jak jako rychlá může být ta společenská změna. Že to, co jsme teďka oba probírali, se zdá neskutečně vzdálené, že nás se to netýká, ale ve skutečnosti nějaký tuhý dohled je možný. Může nastat zítra. A k tomu mířím v tom předvánočním čase dnes. Jak můžeme vyslovit nějakou solidaritu s těmi, kteří žijí v tuhé nesvobodě? Já jsem podepsala
vlastně dopisy přes Amnesty International na podporu řady lidí vězněných nespravedlivě, politických vězňů. Já jsem nedávno poslal podobný dopis do Běloruska. Bohužel těch zemí je strašně moc. Od Barmy přes Čínu, kde se může jednat o zhruba milion lidí vlastně v nových koncentračních táborech, až po i různé nespravedlivé věznění v zemích, které jinak považujeme za dost demokratické. Tak co je to, co můžeme dělat pro svobodu dnes? Co s tím? Tohle, to, co je vzdálené, čím je to samozřejmě geograficky vzdálenější, tím nás to v úzovkách méně zajímá, což je jako bohužel přirozená lidská vlastnost. Protože nás analogicky zajímají více vězni, političtí vězni v Bělorusku, než třeba v té Barmě. Byť to není správné, ale prostě tak je člověk, nebo aspoň Evropan ústrojem, že ho víc zajímají ty evropské oběti. A co můžeme udělat? My můžeme udělat aspoň to minimum, můžeme na ně myslet. Můžeme myslet na to, že se my můžeme ocitnout v podobné situaci. A budeme taky rádi, když zjistíme nějakým způsobem, někdo nás myslí, že někdo někomu to stojí za to, nám aspoň napsat dopis. A proto, aby se to u nás nestalo, jste správně připomněla zákonodárné iniciativy Pirátů a dalších demokratických stran. Já si myslím, že svoboda je něco, co není samozřejmost. A to je možná to hlavní sdělení pro tu nejmladší generaci, která ji za samozřejmost považuje. A vlastně považuje za samozřejmost logicky, protože v ní prostě vyrůstá. Ale to neustálé hlídání těch drobných trhlin, které by v naší svobodě mohl systém způsobit. A ty si musíme hlídat každý sám, můžeme hlídat i společně, můžeme hlídat pomocí politiky, můžeme hlídat pomocí občanských sdružení, můžeme hlídat jako jednotlivé osoby, ale musíme pořád hlídat, kudy ta voda té totality nebo toho dohledu trošku prosakuje. Myslím na to, že svým způsobem tohle byla jedna z motivací, které mě postupně přivedly do toho veřejného života. A to, když jsem chtěla začít chodit vlastně na zastupitelstva mojí městské části, žijeme s rodinou na Praze 10 a nechtěli mě tam pustit. Měli uzavřená jednání zastupitelstva, ačkoliv to je protizákonné. Udělali to tak, byly tam různé snahy, třeba že obsadili najatými lidmi vlastně ta vyhrazená místa pro veřejnost. A pak prostě zamčené dveře. A to byl zážitek velice silný toho, jako, jak je tohle možné ve svobodné zemi. Jak je to možné, je to velmi jednoduché. Já použiju zkratku, mluvíte o zastupitelstvu, kterém seděla příslušnice státní bezpečnosti, jestli se nemýlím. To bylo ještě z doby předtím. Aha. Tohle se to fakt navázalo, ale taky tam došlo k rozpuštění vlastně té buňky ODS, která byla velmi problematická. Ale ta zkušenost, jak snadné je vlastně osekat práva lidí v demokratické zemi, byla silná. Nečekala jsem to, vrátila jsem se tehdy ze studijní stáže ve Velké Británii, kde prostě v neděli zaklepal kandidující politik na dveře a ptal se, jestli chcem něco vysvětlit. V komunálních volbách jsme tam mohli jako občané EU volit a najednou se vrátím domů a tohle. No, to je obrovský rozdíl. Mně možná, ano, tohle je samozřejmě problém a nemělo by se to stávat a mě daleko víc, nechci říkat děsí, oni jsou spíš vlastně komičtí na první pohled, příslušníci těch různých paramilitárních domobran a ochránců českých hranic a bývalí pohraničníci. Samozřejmě, pokud je vidíte, tak to jsou většinou, použiju sousloví, legrační fotříci, které je trošku dehonestační samozřejmě, ale to jsou přesně lidé, kteří takhle začínal nacismus v Německu. To jsou lidé, kteří jsou ochotni použít násilí, jakmile k tomu bude alespoň minimální právní rámec. Takže zase se vracím k tomu, že to právo a zákonnost je nutno pořád hlídat. To je velmi dobrý důraz, protože se velmi často setkávám s různými násilnými výhruškami právě od lidí, kteří se ohánějí samostatností českého státu a často hodně národem a vlastenectvím a paradoxně i svobodou. A je to hrozně smutný. Tak pro tenhle ten druh lidí zase, který existoval na světě vždycky stát bude, vždycky je v menšině, ale někdy mu dá někdo půvár k dalšímu jednání, tak pro tenhle ten druh lidí je násilí součástí svobody. To je pro mě dost těžký akceptovat. No, je to možná i těžký pochopit, ale prostě takový lidi jsou mezi námi. A vždycky mezi námi byli.
To právě, jak jsem na začátku mluvil o té soukromé svobodě, tak tu má zase každý nastaveno úplně jinak. Pro někoho je svoboda si udělat extravagantní účest, pro někoho je svoboda někoho zmlátit. No, tím se dostáváme k násilí. Opravdu jako bolavýmu tématu, kdy jsem se v poslední době začala víc věnovat, jak velký rozsah domácího násilí v naší zemi. A zjistila jsem, že dělali jsme nějaké navýšení o inflaci u oficiálních vládních čísel z doby před několika lety u studie, která prostě byla vypracovaná pro vládu ČR. A došli jsme k tomu, že domácí násilí v naší zemi i čistě hospodářsky, bez všech těch dopadů na duši a třeba na děti, stojí 18 miliard korun ročně. To jsou neuvěřitelné čísla. Ale to však to bude bez pochyby víc díky karanténám. To je jeden z důvodů, proč jsem se tomu začala víc věnovat, protože COVID ukázal, jak velký rozsah toho problému je. A druhá mluvil o takovém tom drobném znepříjemňování života spoluobčanům tím, že vám ten tramvaják zavře ty dveře. Ale samozřejmě domácí násilí je tohle toho nejjasnější a nejodpornější ukázkou. Tam člověk vykonává moc nad někým, koho by měl chránit. Jako mě na tom velmi děsí, že je hodně nejednotný přístup policistů nebo zdravotníků v téhle věci. Často je to tak, že přijede záchranka. Já si myslím, že to je velmi často neznalost toho, co vlastně ti policisté nebo i ty záchranáři mohou či nemohou v tomto případě dělat. A málo znalost toho, jestli jsou krizové byty, jestli je kam odejít a na jakou organizaci ty lidi nasměrovat. Souvisí to, asi se obávám, že to souvisí s dalším příšerným fenoménem naší současnosti a to je chudoba. Byť samozřejmě netvrdím, že na domácí násilí se děje pouze v chudých domácnostech, jistě se děje i v těch bohatých, ale myslím, že ta chudoba to ještě může v některých případech jaksi víc aktivizovat. Je to rozhodně tak. Stres. Chudoba často znamená stres. A tím se dostáváme k tomu, co bych ráda taky probrala, a sice jak zajistit svobodu, svobodný život. Těm nejchudším. V situaci, kdy člověk, který je v exekucích, v pasti, která mohla narůst do závratných rozměrů vlastně těmi úroky, které mohou tisícinásobně přesahovat tu původní dlužnou částku. Dnes už to je lepší, ale u těch starých dluhů to je fakt šílený. Jak těmhle lidem říct, že máme svobodu a že za ní mají být rádi? Mě nejvíc fascinují ty dluhy malých dětí. To je úplně neuvěřitelné. Jak těmhle lidem říct, že mají svobodu, velmi těžko, protože oni ji v podstatě nemají. Oni můžou mít tu svoji nejužší osobní svobodu si večer pustit tu nebo tu televizi, nebo tu písničku, ale ve skutečnosti lidé vlastně nejsou svobodní, protože nemůžou se svým životem svobodně nakládat. Já jsem v tomhle směru maličko optimističtější proto, že jsem zjistila, že aspoň třeba jako Piráti dáváme šanci se politicky angažovat lidem, kteří nemají zdroje. Protože často by třeba bariérou bylo i dojet na schůzi, prostě mít ty prostředky na cestování a podobně. Ale přece jenom se daří většinou, když to řeknu zkráceně, tím, že máme hodně schůzí online přes internet, tak většinou nějaké jedno připojení k internetu v té rodině už dneska bývá. Jasně. Já si myslím, že jako jedinou cestou z těch dlouhých pastí a z chudoby je, která je dlouhodobá, která je na strašně dlouho, je vzdělávání dětí těch rodin. Vzdělání jako cesta ke svobodě? Ano, kdo dostane dobré vzdělání, tak má milionkrát větší šanci, že bude svobodným člověkem, než ten, kdo se topí v dluzích a vystudoval pouze základní školu. Rozhodně. A když se to shrnu, zatím jsme teda vyšli ze třech věcí. Svoboda není samozřejmost. No to bez pochyby není. Násilí je protipol svobody. Ale řada lidí má pocit, že násilí je součástí svobody. A vzdělání je cesta ke svobodě. To bez pochyby. A co s tím teď, když máme chuť v mojí generaci, myslím mnozí, si říct, že pro svobodu opravdu něco uděláme a nechceme jenom psát dopisy na druhý konec světa, anebo i do Běloruska a podobně. Co byste doporučoval? Já jsem udělala svůj díl tím, že jsem se začala veřejně angažovat a myslím, že to je velká součást péče o svobodu.
Vidíte ještě nějaké další možnosti? Vidím možnosti, jednak ano, přesně v té společenské nebo dokonce politické angažovanosti, kam vaše generace prostě už patří a měla by tam zůstat, mělo by tam být čím dál tím víc mladých lidí. Ale další možnost vidím v tom, že řada mladých lidí velmi úspěšně podniká. A myslím, že z nich jsou už dobří dárci různým neziskovkám, společenským organizacím, čili už začíná fungovat i tahleta vrstva společnosti, kterou taky jsem v podstatě ve své generaci nebo dokonce v té starší generaci téměř neviděl. Jiří, zmínil jste podnikatele, podnikání a společenskou odpovědnost. To, že člověk, když má peníze, tak je může dát do užitečné činnosti. Jistě ne všechny, protože si je zasloužil, ale některé z nich by podle mého názoru, já se i při svém zdě snažím sem tam na něco přispět, by člověk měl vracet do veřejného prostoru. Naprosto souhlas. Já mám transparentní účet, kterého dávám na charitu, kolik si myslím, že bych měla. Pro mě ta otázka zní ještě konkrétněji. Dostala jsem totiž po Twitteru dotaz od sledujících. Jaká je rovnováha mezi svobodou podnikání a vlastně svobodou jít do rizika a říct si, když tak mě zachytí ta záchranná síť sociálního státu? Já tam ještě vidím s těmi všemi příběhy, s kterými se na mě lidi obrací i teď v covidu, to, že prostě může přijít tak nepředvídatelný zásah v podobě uzavření mého provozu, uzavření firmy, kterou jsem roky budovala, že přece jenom je hodně důležité vědět, že záleží na tom, jak jsou nastavené právě ty možnosti jaksi odchodu i z té svobody podnikat. A to je někdy i právě ta možnost insolvence. A jenom jsem chtěla zdůraznit, že třeba považuji za veliký, veliký průšvih, že naše společnost vlastně nemá možnost začít znovu v okamžiku, kdy je člověk ve velikých dluzích. To je pravda. Dluhy se mají platit. Na tom se rozhodně shodnu se všema, co říkají, abychom nemotivovali lidi nesplácet dluhy, to ne. Ale s tím, kolik lidí teď bude v obrovských potížích i naprosto nezaviněně, jenom vnímám, že ta souvislost svobody a politiky je neskutečně úzká v tom, když jako politici nenastavíme dobrá pravidla, tak může skončit 10 000 lidí v nesvobodě té finanční, ale nakonec i ostře pociťované osobní. Mě teď napadla jedna jednoduchá poučka, dobří politici nastaví dobrá pravidla, špatní politici nastaví špatná pravidla. Funguje to tak? Ještě k tomu dodávám státní správa. Velice důležití jsou úředníci. A to je možná něco, co bychom mohli si zase shrnout, protože úředníku jsme se už dotkli v tom rozhovoru. Dobrá státní správa umožňuje vlastně větší svobodu hledat dobrá politická řešení. Přesně tak. A špatná státní správa vás nutí hledat takové řešení, co ta státní správa neskazí. A to je možná věc, kde bych ještě jednou se chtěla podívat na tu souvislost předvánočního povídání o svobodě s tím, kam bychom mohli dospět v příštím roce, v roce 2021. Jak vy vidíte to jednání Pirátů a STAN? Může to prospět české svobodě? Tak já bych se asi měl přiznat, že jsem registrovaným příznivcem STANu a to jednání strašně vítám. Pevně doufám, že ta koaliční smlouva bude uzavřena. A dokonce i v, já nechci říkat věřím, protože to mi pak lidé říkají, že jsem věřil špatně, ale dokonce se domnívám, že tohleto uskupení by mohlo sněmovní volby vyhrát. Já bych si to velmi přála, jenom chci upozornit, budou o tom hlasovat. Neřekl jsem, pardon, důležitou věc, protože tohle spojení těch dvou politických subjektů si to odpracovalo. Jak odpracovalo? No, prací ve sněmovně, prací v zastupitelstvech. Jak na STANu, tak na Pirátech je vidět, že skutečně si politicky pracují, že nepolitikaří. Jako já jsem velmi spokojená s tím, že jsme obě strany lidí, kteří vzešli ze spoda, že jsme postupně viděli, že se věci nedějou správně a rozhodli jsme se to začít měnit nejdřív v tom svém bezprostředním okolí. Já jsem byla komunální zastupitelka a potom vlastně po těch třeba u Pirátů až po 9 letech jsme se dostali do sněmovny a v tomhle tom si myslím, že je to velmi podobné zakotvení. Současně ale chci zdůraznit, i když si velmi přeju, abychom se dohodli a věřím, že přesně s takovou koalicí bychom mohli jít k vítězství, tak o tom bude rozhodovat hlasování vlastně obou našich stran. O tom, jaká bude ta výsledná podoba koaliční smlouvy. A není to jednoduché vyjednávání. To prostě není těžká věc. Žádné vyjednávání není jednoduché, ale zase možná je dobré, kdyby si zástupci, reprezentanti obou těch uskupení uvědomili,
že vlastně během toho vyjednávání by si měli, já zase nechci nikoho mentorovat, reprezentanti obou těch uskupení uvědomit, že mohou přijít o část té svojí svobody, ať už té politické, nebo možná i trošku té osobní, ale můžou přinést větší svobodu většině obyvatel České republiky. To je hezká a zodpovědná tečka. Samozřejmě to zanechává v pocitu trošku tíže odpovědnosti, ale to je myslím v pořádku. Já myslím, že člověk by měl být trošku odpovědný, aspoň trošku. Rozhodně. S touhle odpovědností přistupujem, musím říct, od začátku k té důvěře, s kterou jsme dostali vlastně ten mandát zastupovat několik set tisíc lidí ve sněmovně. A vlastně s touhle odpovědností teďka ještě přemýšlím možná nad poslední otázkou. A sice, nakolik nás formuje v tom přístupu ke svobodě a k tomu aktivnímu snažení se o formování svobodného života a svobodné společnosti naše rodinná historie. Já možná maličko vysvětlím, proč. Já vnímám, že mě osobně utvářelo dost silně, že v naší rodině byla přítomná vzpomínka na vlastně strýce našeho dědečka, strýce generála Mikuláše Ferjenčíka, kde, jak je vidět i z toho jména, prostě to naše rodina brala jako velmi závažný, důležitý rodinný odkaz. A on vlastně musel v roce 48 jako svobody milovný člověk uprchnout a už nikdy se s nikým z rodiny neviděl. Paradoxně, že musel uprchnout jako hrdina Slovenského národního povstání. To je velký paradox. Jako někdo, kdo se neváhal zasadit právě o svobodu. Ano, Slovenska. A zase naše moderní dny jsou těch paradoxů plné. Současně ty paradoxy vedou k tomu, a to bych ještě mohla prozradit, že jsme si doma taky zdůrazňovali, že ale i s touhle historií někteří z blízkých byli i v komunistické straně. Prostě doba byla velmi složitá a není jako dobré černobíle odsuzovat. Přesně tak. Ne každý, kdo byl v komunistické straně, byl zločinec. A stejně tak ne každý, kdo se staví jako největší obránce svobody, jim skutečně je. Přesně tak. S tím možná můžeme uzavřít. A jestli máte ještě nějaké závěrečné poznamenání, tak ho ráda vyslechnu. Závěrečné poznamenání. Svoboda je, teď budu, jako nechci působit jako nějaký lidový filozof, ale svoboda je důležitá pro každého. A čím víc si to ten člověk uvědomuje, tím víc je ochoten na té svobodě pracovat. A vzdělání jako cesta ke svobodě a svoboda jako velká nesamozřejmost jsou věci, co si z toho rozhovoru odnáším já. Děkuju moc, že jste přijal naše pozvání. Já děkuju za pozvání, mějte se moc hezky. Naschledanou. Naschledanou.